to otázka spuštění pneumatik. Tady já mám to, že protože sice mám výhradou stopu v tom terénu, ale ta slyšná trocha není. Jako bychom začovali, ale za podpory vás diváků, tu Tatru poznačíme! Je to slovenská posádka, startovní číslo 571. Výborně, dobře. To auto váží 12 tun. Je to zkušená posádka. Já nevím, nějaký 4., 5. rok možná. Je potřeba si vyhrávnout stopu, pustíme to přes spojku, nahoru. Tam musíme dát pozor na mlýko, protože mlýko je kritická situace. Tam záleží na tom, jestli se ta třetí náprava